čtenář, a druhý spíš jde o informace a spíš se budeme povídat o tyhle ty knížce. Já vám budu z toho dávat nějaký úryvky nebo respektive nějaký body. Knížka se jmenuje Vysoká škola bontonu. 500 typů do pohody i nepohody. No, o co bude? Bude o to, že si dneska řekneme třeba například, jak se chovat v určitých situacích, kdy já se přiznám občas, nejsem si dost často jistý. Řekneme si například, kdo kdy jak má koho oslovovat, kdo chodí do jakých místností první, kde si lidi mají zhrát v autě podle hierarchie, nebo například, jak se správně chovat ve Francii, v Belgii a tak dále. Uvidíme, co tam najdeme. Neříkám, že všechno z tohohle, co jsem říkal, tam bude, ale uvidíme. Tak jo, kdo to napsal? Napsala to Marie Formáčková a Michaela Zindelová, takže dvě dámy. Tak, nebudu asi číst nějaký dlouhý text, dlouhý články, spíš dáme jen ty body různý. Pochopil jsem, že to je rozdělený do takových tématu. A je tam jakože 500 bodů. První téma je o pozdravu. Je tam pár typů. Pak tam je o podání ruky. Pár typů. O políbení ruky a líbání vůbec. To mě třeba zajímá. O smykání. O řeči těla. Nohy, oči. O ruce, o představování, o chůzi, o tykání, o chování na ulici, v dopravních prostředcích, o slování umělců a politiků, o vizitkách a tak dále. Dáme si takový ty nejzajímavější věci, co by mohly zajímat vás, třeba o dopisech, které asi mluvit nebudu. Je tady o telefonech, respektive ta knížka, nebo ta knížka není asi úplně nová, takže tam třeba nebudou taky úplně aktuální typy. Je to vydaný v roce 2011. Ale dejme tomu, tady dáme si nějaký, co by nás mohlo zajímat na začátek. Kdyby vás to bavilo, můžeme si dát tohle klidně i víc dílů. Tak. Tady, tak dobře. Dáme si tady o pozdravu. Nebudu číst ten článek, dáme si tady jenom ty krátké věci. Pozdrav, jak probíhá pozdrav, kdo zdraví koho, takže to asi všichni možná víte. Společensky méně významný, společensky významnějšího. Jo. Mladší, staršího, muž, ženu, podřízený, nadřízeného, vstupující do místnosti, ostatní přítomné, jednotlivec, skupinu lidí. OK, to jste možná včetně asi nejspíš věděli. Loučení. Společensky významný s méně významným. To znamená, jako kdo zdraví první a kdo se loučí první. Starší s mladším. Žena s mužem. Nadřízený s podřízeným. OK, tam je to zase obráceně. A pak tady je pár typů. Tady pouze o mužskou a ženskou společnost a nejde o vztahy pracovní. Je rozhodující okolností věk, což je jasný. Pán ve společnosti při pozdravu vstává, pokud se dá očekávat, že se u něj zdravící zastaví. Dáma vstávat nemusí. Ty ženský, to mají zase jednodušší. Dívky a mladé ženy zdraví výrazně staršího muže jako první. Tak to je taky jako to očekávaný. V
nájemním domě byste měli pozdravit každého, koho potkáte, dokonce zcela neznámé lidi. Pozdravte lidi v menších místech, pokud procházíte kolem jejich obydlí. Tohle má docela dobrou historku. Nebo respektive víc historik, jo. Včera jsem šel v baráku a byla tam paní. Povídala si s někým takhle. Povídala si s někým u vchodu. A byl jsem, přiznám se, trošku hrubej. Asi bych neobstál tady. No takhle, já jsem to hrubej jsem byl sám pro sebe, já jsem to jako neřekl nahlas, já jsem se spíš jako jenom zasmál. Což bylo taky jakoby hrubý, ale já jsem šel v baráku, nesl jsem si pizzu, dělal jsem si hezký večer a vcházel jsem a tam se bavila jedna paní s druhou a já jsem pozdravil a měl jsem sluchátka. Poslouchal jsem nějakou hudbu, takže jsem jakoby neslyšel sám sebe, jak nahlas jsem to pozdravení udělal. A když jsem prošel, tak ona něco říkala, ta paní jedna. Já jsem se otočil a vynal jsem si sluchátko a říkám mi, prosím. Ona mi to řekla ještě jednou a já jsem ji vůbec nerozuměl, ale po nějaké vteřině jsem si uvědomil, co říká. A říkala mi, zdravej, ty tě rodiče nenaučili. Tak jsem se na ní podíval. A ona tam byla v noční košili na chodbě. Tak jsem si úplně řekl, jako, mě učili se slušně oblékat, což můžete vidět. Učili se slušně oblékat. A to jsem mi teda neřekl, protože vypětečný to říkat. Ale já jsem mi teda jako, já jsem mi řekl, že jsem jí zdravil. A musel jsem se jí trošku vysmát. Ona ta paní je trošku divná teda, ale já tohle, já jako zdravím všechny v baráku, jenomže je pravda, že když mám sluchátka, tak nepoznám, jestli mluvím nahlas nebo ne, ale mám takový zážitek, když jsem šel na vycházce, jedný takový, asi 15 kilometrů, zkrátím to, 10 kilometrů vycházce. Když jsem šel na podél vody a šli okolo mě vždycky takový lidi jako mladý pár nějaký nebo paní se psem a tak, ale potkal jsem na tu cestu třeba 15 lidí maximálně. A každýho jsem pozdravil zřetelně nahlas a to. A odpověděl mi třeba jenom jeden člověk. A tady právě píšou. Což tady jsem si toho všimnul, že to psali. Že na menších místech, kde to bylo? Jo. Pozdravte lidi v menších místech, pokud procházíte kolem jejich obydlí. Tohle nebylo kolem jejich obydlí, ale i tak, myslím si, když se potkáte s někým v lese a se tam sami, tak je normální se pozdravit, ale bohužel mi nikdo neodpověděl. A pak mám ještě jednu historku, kterou jsem zapomněl. Třeba se na ní vzpomněl. Tak, co tady ještě máme dál? Při vstupu do budovy vychází a z budovy vychází první žena. Muž otvírá a přidružuje dveře. V případě obchodu má jednoznačně přednost osoba předcházející, to je jasný. MAD a domy a tak obchody. První se vystupuje, pak se nastupuje. Nebo první ven, pak dovnitř, to je jasný. A teda důležitý je říct, zopakovat, že což je takový zvláštní. Mně se tady v tom dost často se v tom cítím nekomfortně, že při vstupu do budovy vychází a z budovy vychází první žena. Muž otvírá a přidržuje dveře. To je takový zvláštní. Teda ne. Blbost. Říkám nesmysl. Myslel jsem to v těch restauracích, to chodí obráceně, ne, tam první vchází muž právě. A to mi přišlo divný, že jdu první. A že holka jde za mnou, když jdem do restaurace. Tam je to zvláštní. Obecné pravidlo. Pozdravte každého, komu jste byli představeni, nebo s kým se setkáváte častěji. Pozdravte s úsměvem. Máme dál.
takového. Neopětovat pozdrav vyznívá podstatně hůř, než nepozdravit vůbec. Ta jedna. Jedno fopa, který se můžete dopustit. Pak je... zásady se dodržují při soukromých i společenských příležitostech, jen málo kdy se porušují. Například, že žena má vždy přednost před mužem, ovšem se liší v různých zemích. Někde v Francii nebo Německu se lidé zdraví při každé příležitosti. Jinak se ruce podávají minimálně Velká Británie. Ve Francii a Německu se zdraví po každý. Já mám třeba opřímně problém, když někoho potkám. U kluku je to jak u kluku se vpojdem, se podáme ruce nebo si dáme pěst. Třeba. Ale mám problém, když potkám nějakou holku, kterou jsem třeba dlouho neviděl, nebo jsem ji viděl jednou, dvakrát. A nebo mě s ní někdo seznamuje. Nebo když se vidím s někým poprvé takhle, tak je to taky zvláštní, moc, vždycky je to takový úplně nejasný, tak třeba tady bude, jak se to má dělat. Ve společnosti se dnes líbání ruky pokládáte za teatrální gesto, tak líbání ruky jsem ještě nedělal. Polibek patří odnedávna za jednu z nejpoužívanějších forem pozdravu. Vymysleli jej zřejmě Římané ve Francii. Římané ve Francii se později v 16. století změnilo líbání dam na tvář v polibek ruky. Polibek na tváře je velmi rozšířený v Evropě a v Latinské Americe i běžný především u blízkých přátel rodinných příslušníků mezi mladými lidmi. Většinou se jedná o polibek symbolický. A ještě častěji se pouze naznačuje. Tímto způsobem pozdravu se pozdravte se členy rodiny či dobrými přáteli. Takový pozdrav není vhodný pro první setkání s jinou osobou. To jsem asi udělal špatně. Já přiznám se, že když někoho takhle ještě třeba s nějakou holkou poprvý ven, tak například naposled jsem to udělal, že jsem takový to letmý na tvář, to jsem jim přijde lepší, než jenom podat ruku nebo něco, nebo je takový divný, nepozdravit se vůbec mě přijde. A podat ruku je takový zase hodně, jak to říct, no, takový jako neosobní, nebo je to takový hodně formální mě přijde. Své protižku. Už tak se jedná o gesto dostatečně výmluvné. Pokud dojde ve společnosti k nabídce tykání, nabízí jej starší dáma pánovi mladšímu. Naopak může mladší jen požádat o tykání, ale bez reciprocity. Jasně, že můžete říct třeba někomu staršímu, můžete mi klidně tykat, ale ty mu vymuhr vykáte. Okay. Žádost o tykání
lze bez porušení pontonu odmítnout. Takovému obřadu patří příbytek nebo polibek. Jo, jasně. To je taky takový známý, že když se někdo nabídne tykání, tak se řekne, že budeme si tykat, OK. Tak já jsem Filip, já jsem Tomáš a dáte si ruku třeba, nebo s nějakou holkou si dáte polibek na tvář. To jsou zajímavý věc. Osmekání asi nebudeme dělat a nebudeme číst. Je to nějaký fopa. Tabu, je tady tabu. Sebehezčí čepice se nikdy nesmeká, takže já jsem klobouky. Vysoký a tam byly většinou nejvíc místa, takže já jsem
ze svého titulu nejvyššího jezdila vepředu vždycky. Řídili však hostitel, pak je místo po jeho pravici vhodné ke konverzaci. Podobně se musíte domluvit na kouření v autě. Zákaz.
kuchyně používá olivový olej, česnek, šafrán, papriku k úpravě ryb a různý druhů masa. Specialitou jsou sušené šunky, ovčí a kozí sýr. Obědy trvají 2 až 3 hodiny. Pracovní otázky se probírají až u kávy. Podává se alkohol. Potrpí se i na předkrmy. Kouření je běžné během porad, obědu i večeře. Tak to nevím, tady jestli funguje furt. A Španělé se vždy nabídnou, že zaplatí účet. Třída restaurace se označuje vidličkami. Ta nejvyšší má 5. Aha, ve Španělsku mají vidličky. OK. Tak, dáme si tady pár bodů španělských. Hostům ze Španělska nenučte knedlíky, spíš nabídněte pečenou husu, kachnu, hus játra nebo zvěřinu. Neurazíte je pivem. Tam taky zajímavou historku v tomhle. My jsme měli jednoho kamaráda Španěla a byli jsme v klasické české restauraci. A on si dal svíčkovou a přinesli mu knedlíky. A on je neuměl jíst a víte, jak to jet. On ty knedlíky jet rukama a vždycky to namáčel, že namočil ten knedlík v té omáčce a jet to rukou vždycky takhle. A jet, ty knedlíky jet rukama. To bylo zvláštní. Dostanete-li pozvání domů, berte to jako velký projev důvěry. Hostitelce přineste květiny, dětem drobné dárky. A dáme si ještě Italii. Během obchodního jednání se občerstvení nepodává, spíš se jednání přeruší, aby bylo možné zajít si na kávu k baru. Italská káva je silná a podává zajímavé množství. To jsou takový ty malinký kávičky. Já kávu nepiju. Já jsem kafe nikdy nepil a nepiju, nechutná mi, takže to je mimo mě. Opět platí ten, kdo zve. Podává se alkohol, zejména víno, teda Italové pijí k každému jídlu. Často se hoředí vodou. Pracovní jednání probíhají během celého oběda. I ústní slib je považován za závazný. Počkejte, divný, ne? Tady psali, během obchodního jednání se občerstvení nepodává. Spíš se jednání přeruší a pak tady napsáno, během oběda i pracovní jednání probíhají během celého oběda. A i ústní slib je závazný. OK, to je zvláštní. Během oběda i večeře se kouří, telefonuje, odbíjá a konverzuje. To je divný, proč tam psali teda, že ne, předtím. Pracovní snaně se prakticky nepořádají. Ostatně Italové si na ně nepotrpí ani doma. Obvykle si dají kávu nebo kapučino cestou do práce. A dáme si ještě tady. V kávách je dobré se orientovat, tak v tom já se ale vůbec nevyznám, takže jak to je. Espresso je hodně slazená káva. Ristretto je hodně slaná káva. Cappuccino má mléčnou pěnu. Café latte je bílá káva. A café cacciato je káva mražená. Nabídnete-li Italovi těstoviny, nesmí být příliš uvařené. Stačí je polít máslem, pokapat kečupem a posypat sýrem. Tak jo, já si myslím, že taky úryvek to stačí. I tady toho dost, můžeme dát nějaký další díl. Omluvte mě za moje přešlapy a za můj špatný.